Ahoj. Ahoj. Vítáme vás u nového videa na Fitnessu 07. Tentokrát, a myslím si, že po dlouhé době konečně opět spolu s Petrem. To je tak dlouho? No, já myslím, že měsíc no. Něco. A mě uteklo to, uteklo my se to. Na sebe těšíme, tak to vždycky uteče. O to je to lepší, protože to je ta pozitivní frustrace z toho, že se nevidíme, tak se na sebe těšíme. Když jsme se viděli každý den, tak se třeba budeme už srát. Třeba, no. No, taky ne. Třeba. A třeba ne. Tak, každopádně, dneska se podíváme, Petě tady byla nějaké otázky, odpovědi a v nadpisu je metabolismus, pusty a strava. Tak se podíváme, co tady k tomu máme za instrukce, otázky. Tak jdeme na to? Můžeme. Takže první otázka. Ráda bych znala názor na jednu informaci. Slyšela jsem rozhovor s jednou paní lékařkou o tom, že při půstu, respektive přerušovaném hladovění, tělo využívá energii ze zásob. To je obecně již známo. Nicméně mě tam překvapila jedna informace o tom, že jakmile při období půstu či okna, kdy nejíme, začíná takzvaně kručet v žaludku, neboli slyšíme i takové vyloženě až mletí na prázdno, pak bychom měli být rádi, nebo to znamená, že tělo opravdu využilo vše, co bylo nashromážděné. Sama paní lékařka uvádí, že jakmile tyto zvuky uslyší, tak ví, že určitě nejde hned jíst, protože je to signál toho, že to je prospěšné pro její zdraví i tělo. To je zajímavý poznatek. Teda. Teď já úplně si nejsem jistý, co mám jako na tohle to odpovědět, protože samozřejmě ano, jasně, že když člověk hladový, tak mu nezbývá nic jiného, než využívat energii ze zásob. Ne vždycky je to pozitivní, neříkám, že půsty jsou pozitivní pro všechny. Já jsem v tom zase trošičku, malinko to se posunul názorově trošku jinam, nebo ne úplně jinam, ale mám tam ještě určité výhrady pro určité skupiny lidí. Jo, když jsme to teda naťuk, tak si nemyslím, že třeba typický stresař nevyspalej by měl zrovna držet půsty, protože jediné, čeho dosáhne, jsou další a další zvyšování stresových hormonů, což jako pro ten organismus není úplně v pohodě, takže naopak stresař by ty půsty spíš držet neměl, nebo lidi, kteří zažívají nějaký těžší období a tak dále a tak dále. Takže... Myslíš stresař nebo cholerika? Stresaře. Jako cholerik, že jo, cholerik vybouchne, srovná se a za dvě minuty vůbec neví, že se něco stalo. No, ano. A tady vy jste viděli po natáčení, jak to tady vypadá. Přesně, tady to lítají ty papíry. Ano. I mnohdy před natáčením, když vidíme ty otázky, tak to lítá taky. Ale jenomže u toho cholera je to velmi často o tom, že, nebo choler, já neřek cholerik, prostě impulzivní člověk. Když to máš spojený s pohybem, tak vlastně uděláš to, na co ses jako přirozeně připravil. Že to znamená, vybouchneš, vypustíš to a zase jede sál. Že mnohem horší je to v momentě, kdy jako držím ten poker face, že aby to nikdo nepoznal a teď to se mnou vevnitř lomcuje, ale myslím si, že to nikdo nepozná. Všichni to vidí, že jsem v hajzlu, že v ten moment a že se ke mně radši nemá ani přibližovat. Nejvíc děti. Že? To já musím říct, že to, jako ty děti, to je takový barometr toho, že jsou schopní poznat i to, co si myslí, že si dokonale zamaskoval, tak oni vědějí. Jo? Zvlášť, když jsou citlivější, vnímavější. No to je jedno, zpátky k tématu. Takže ano, půsty za mě určitě mají svůj obrovský význam. Už jsme to tady několikrát natáčeli, zmiňovali jsme autofágii a vliv v podstatě autofágie, která se vlastně střídá se stavbou, vlastně to znamená odbourávám, stavím, že to není posunutý jenom do toho, že furt něco stavím, tak to má určitě vliv, víme, na zdravotní stav, na stárnutí nebo spíš nestárnutí a tak dále. Ale samozřejmě ve chvíli, kdy jsem se blbě vyspal, už se ráno budím s vyšší hladinou stresových hormonů, ještě se do toho nenajím, no tak logicky, ta vyšší hladina, tu jsme tady taky točili několikrát, co dělá kortizol, co to se mnou potom dělá, že to nemá úplně pozitivní vliv, zvlášť když to dělám opakovaně. Kručení v žaludku. Já si myslím, že to je jenom normální příznak toho, že mám hlad, že ten gastrointestinální trakt, že se prostě zvýší jeho motilita, protože už mě nutí do toho se najít, že vlastně to kručení v břiše. Když jsem to hledal, tak jsem se dostal k informaci, že prostě začne i zvýšená motilita žaludku, protože se vlastně zbavuje toho zbytku, co v tom žaludku je a chystá se na příjem nového jídla.
Takže nemyslím si, že to je nějaký signál toho, že jsem vyčerpal svoje energetické zásoby. Může to pochopitelně být, protože je to taková složitější signalizace, pocit sytosti, pocit hladu, takže mi to vysílá, hele ano, jsem na nule se zásobama, je potřeba doplnit. OK, tak možná i, že to tak jako je a je to v pohodě a pokud si to chci protáhnout, tak je to fajn a pokud je to pro mě nezvladatelný, tak by bylo dobrý se jít v ten moment najíst, protože je to zrovna takovýto období, kdy jo. To znamená, pokud vím, že jsem v pohodě, kručí mi v břiše, chci to vydržet ještě do dalšího jídla, proč ne? Jestli to beru jako signál toho, ano, vyčerpal jsem zásoby, je to v pohodě. Myslím, že jsou tam ještě další signály toho, že začínám být třeba unavený, že začínám být podrážděnější a tak dále, což za mě už jsou ty věci, kdy už fakt bych to jídlo měl přijat, zvlášť když to je v normálním nějakým pracovním provozu. Takže to je tohle. Měl bych se trošičku v podstatě víc pozorovat. Takže hele, nic proti tomu, možná pokud je to pro mě ten signál, teď mi kručí, vydržím do dalšího jídla, je to v pořádku, pokud to vydržím. Pokud jsem protivný potom sám sobě i svýmu okolí, tak možná, protože ty sociální vztahy a to všechno je velmi důležité v našem životě, možná důležitější než to, jestli mi kručí nebo nekručí v břiše a držím nebo nedržím půst, tak možná bych si udržel ten klid a tu pohodu s tou sociální skupinou, ve které se zrovna pohybuju, anebo se vyseparoval, bo říct, hele, sorry, mám půst, jsem protivnej, nasranej, já se teďka odseparuju a zase přijdu, až se najím. Mně tady jenom, jako když bych byl fakt jako detailista, no, tak mi tam úplně opravdu využilo vše, co bylo nashromážděné. To já si jako nemyslím, protože znám lidi, kteří mají takovýhle pocit žaludku po 6-8 hodinách. No, není rozhodně ne. Tak. Víme, jako, že v játrech a ve svalech je spoustu dalšího glykogenu. Já bych se spíš orientoval, jako kdy už je všechno opravdu vyčerpaný, znají sportovci, že jo, stavy hypoglykémie, kdy se jim začíná zatmívat před očima, vyráží studený pot a všechno jim naznačuje, hele, a zastav. Prostě ta zásoba je fakt malá. Ale to se bavíme o jiným extrému. Jo, tam to je logický, že tam to celý urychlím, ale pokud jsem v tom, jsem netahal, ale jako pokud jsem v nějakým normálním režimu, normálním lehkým pracovním režimu, tak to tělo pořád tu glukózu si stíhá víceméně dovyrábět. A i když to by hladovkáři, že všichni museli odpadnout, že ve chvíli, kdy drží hladovku, ale taky hladovkář neběhá maraton, nic neřeší, prostě v klidu si sedí nebo dělá nějakou jednoduchou, lehkou práci, protože ví, že když trošku zabere, tak na to navýšení toho výkonu tam ta energie v ten moment není. Jo, takže těch příznaků toho, že ta energie dochází, bude samozřejmě víc. Dobře. Myslím, že můžeme jít dál. Mm-hmm. Tak druhá otázka. Zajímalo by mě, co je pravdy o tom, že nejvíce kalorií a celkově zrychlení metabolismu nezávisí ani tak na sportovním výkonu cíleném, tudíž tréninku, ale na NEATu. Je pravda, že samotný trénink, i když bude sebe víc maximální a dáme do něj vše, pokud bude ale třeba jen 3x, 4x týdně na 40 minut a po zbytek týdne a dne člověk sedí na zadku a nic nedělá, tak prostě výsledek mít nebude. Když to člověk, který naopak nemusí mít vyloženě extrémní trénink ve sportu, ale bude se většinu dne a hlavně každý den hýbat v přirozených aktivitách, tak bude mít rychlejší metabolismus a tudíž i spalování. Děkuji za názor. Já bych tady se pod to podepsal. Spousta prací, která se teď objevuje, souvisí se sedavým životním stylem a fyzickými aktivitami. Tak já vím, že se objevují věci, když říkají, hele, 4,5 tisíce kroků a stačí to, jsou to nesmysly, ano, ochrání to před možná nějakým rizikem kardiovaskulárních problémů, ale my dneska víme, že to sezení je vysoce devastační. Vysoce devastační, že vlastně naši předkové seděli cca, se říká, 3 hodiny denně, pokud nespali, a zbytek byli prostě v tom normálním běžným pohybu. A už jenom to postavení se je metabolicky úplně něco jiného, než když člověk sedí, protože zapojím vlastně do činnosti největší svaly v těle, které jsou a pořád se tam drží prokrvení, cirkulace, živin a tak dále. Takže my dneska víme, že
A bohužel už to začíná být takový jako neúplně příjemný pro spoustu lidí, že když prosedím 10 až 13 hodin, tak mě pravděpodobně nezachrání fyzická aktivita, klidně možná denně hodinu, ale prostě těch prosezených 10 hodin, ať už to je v autě, u počítače, u jídla, u televize, v MHD, kdekoliv, tak mě prostě nezachrání. A metabolicky to nejde zvrátit. Jo? Ani na rychlosti metabolismu v uvozovkách, ani na třeba zlepšení lipidového spektra, že půjdu něco hodinu denně dělat. Já se prostě potřebuji hýbat celý den. Jo? To znamená, je to o tom hledání každý té příležitosti k tomu, abych nemusel furt jenom sedět, abych stál, abych popocházel, protože to je význam, i co se týče energetické spotřeby, je to významný rozdíl. Prostě když sedím, ta spotřeba je víceméně skoro nulová, že teď si ještě můžeme představit, jak se nám to tady všechno hezky, všechno ta cirkulace v té periferii uzavírá, vzniká tam inzulínová rezistence, blablabla, zvyšuje se krevní tlak a dochází k celý řadě problémů od tohohle až po třeba zhoršené trávení, modulaci, špatnou modulaci střevního mikrobiomu. Takže těch věcí je tam celá řada. Takže ano, sedavý životní styl, pokud sedím většinu dne, tak bohužel ve většině případů ty práce se začínají objevovat stále více. Nejsem schopen to vykompenzovat. Takže čím víc se hýbu, já bych řekl, že nejlepších výsledků dosáhnu, když mám hodně pohybu, běžného pohybu v průběhu dne a do toho si nasázím pár jako intenzivnějších aktivit pro radost, který mi přináší uspokojení, takže jasně, nebavíme se tady o Jirkovi, o jeho vrcholovém sportu nebo o komkoliv jiným, kde tam jde úplně o něco jiného, ale v momentě, kdy se snažím být zdravej, štíhlej, aktivní, dožít se dlouhého věku, tak to je mi líto, ale prostě to bez toho běžného pohybu asi nejsem schopen dosáhnout. O tom jako není moc co pochybovat, když se jako stačí, když se vám stejný příklad, kdybys udělal moje dvojče. No. Jednou by trénoval stejně intenzivní trénink jako já, oba bychom dělali to samý, ale můj pracovní den by byl to, že budu tady sedět ve studiu celý den, anebo to, že jsem trenér a stojím na nohou de facto půl dne, tak nikdy nemůžou ty výsledky být logicky stejný. Prostě. Ano, to je to, co spousta lidí si vlastně neuvědomuje, teda když hodnotí tvoji postavu, že vlastně ty seš celý den na nohou, protože ty to neřídíš ne, ten... Půl dne. Tak jo, ale neřídíš ten, dobře, tak jo, ale neřídíš ten trénink. A do toho skládáš kotouče, furt stáhoš kotouče. Pro mě to je běžný pohyb, ale ona člověk furt nosí váhu sem tam. Ano, jakože... ano, to už jako, to no. Už bych řekl, že možná je víc než běžný pohyb, že ty už nechodíš s telefonem, ale ty seš ten rolník, co okopává tu řepu celý den a občas tam narazí na nějaký šutr a musí ho vytáhnout, takže jo. A proto já si myslím, že to je jeden z důvodů, proč i ta tvoje, kromě toho, že máš vlastně nádherně srovnáno a myslím si, že už se z té fáze, teda sorry, to je moje jenom vnímání egoismu, už se dávno jako vysunul ven, že tam jsou úplně jiný věci u tebe. Takže teď jsem se do toho trošku zamotal, ale že vlastně kdyby tohle to všechno neměl takhle poskládaný i hodnotově a neměl tam dostatek pohybu, takže nebudeš vypadat celoročně tak, jak vypadáš. To ne, to určitě ne. Tak. No. To je ekologický. No. Prostě ten pohyb jako je zásadní, to je... A ono fakt stačí stát, proto dneska jsou i ty mobilní stoly a různé další věci, ono už jenom i to, že jenom změníš tu pozici, že z toho sedět třeba jednou nohou si klekneš, opřeš se o tu opěradlo na druhý stojí, změníš to, jo, to znamená nejpříšernější. Já myslím, že největší píčovina, kterou kdy kdo vymyslel, je ta anatomická židle, pitomá, která tě podepře hezky, abys vůbec ty svaly nemusel zapojit a abys z té židli vydržel sedět, pokud možno co nejdéle a podával ty výkony. Že? Takže, a nebo na druhou stranu takový ty židle, který se s tebou furt hejbou a ty furt dodržuješ někde balans, což stejně nevydržíš se furt soustředit na ten pohyb, takže stejně se do toho potom různě pokroutíš, takže možná opravdu nejlepší je fakt jako u té práce se zvedat, vstávat, chodit a využívat toho přirozeného pohybu. No, souhlasím. No to fakt není jako co říct. Tak dobře, tak jsme si právě odřízli dalšího sponzora nějakého ergonomického nápitku. To je v pohodě. Hele, já do dneška si pamatuju na to, jak kdysi jsem se seznámil s jedním Thajcem, který dělal takové věci jako yoga, meditace, bojové věci a zároveň dělal architekturu. Já jsem chtěl se s ním domluvit na nějakém vybavení kanceláře. A zůstal jsem v šoku, když mi u počítačového stolu namaloval štokrdle.
víš, takovej ten čtvereček, bez opěradla, bez područek, já říkám, to má kolečka, já říkám, žádný kolečky. Nohy, máš nohy, chodit, bude stát, že jo, říkám, aha, dobře, no. Ve 30 letech, když jsem říkal, to je debil, že jo, dneska vím, jak byl chytrej. Jo, tak ale oni taky mají úplně jiný věk a jsou jiný, jsou vitální tyhle ty Aziati, jako to tak jako je. No, já jsem myslel, že já jsem moc nevěřil, protože jsem myslel, že moje tak 35 a když začal mluvit o vnoučatech, tak jsem pochopil, že to bude 60 plus. No. Tak. Mimochodem byl to úžasný člověk, teda jako úžasný, protože jsme se pak spolu bavili, tak tam bylo jako hluboce srovnáno, hluboká morálka, spousta pohybu, spousta krásný kreativní práce, těch zájmů, že restaurace, architektura, výroba rukama nábytku, pecka. Meditace, cvičení, jo. Tak jdeme dál? Jdeme dál. Tak, mám zajímavou otázku pro pana Havlíčka. Prosím, kdybyste mohl zařadit tuto otázku do svého pořadu, byl bych velmi rád. Jak by se měl člověk stravovat při překyseleném organismu? Při takzvané acidóze nebo syndromu prorůstajícího střeva? Pan Havlíček si myslím, že bude vědět, o co jde. Děkuji za odpověď. Pozdravím, přeji pěkný den. Asi to mi jako úplně nerozumím, že metabolická acidóza je život ohrožující stav a tu rozhodně neřeším, bychom nevyřešili tady my dva. Jo, to už je pomalu na hospitalizaci, jak metabolická acidóza, tak alkalóza, oba dva ty stavy nejdou asi jako úplně vyřešit. Ve většině případů s tou vlastně metabolickou acidózou se setkávají špatně kompenzovaní diabetici prvního typu, kdy jim stoupá jak hladina glukózy, tak hladina ketolátek. Takže tam se to potom objevuje. Že by se normální člověk dostal do acidózy, to asi není úplně dost dobře možné, ono stačí si měřit pH krve a pořád stejně zjistíte, že to je 7,35, protože ten systém má spoustu pufračních mechanismů, ať už je to karnozín ve svalech nebo bikarbonáty z ledvin, který vlastně pořád to pH udržujou v normálu. Faktem je to, že vlastně všechno, co děláme, tak vytváří kyselý prostředí v tom organismu, tvorba energie, že jo, CO2 a tak dále. Prostě všechno je to laktát. Že jo. To znamená, všechno je to o tom kyselém, to zná ten organismus, jako to umí, ale samozřejmě čím víc to přetěžuju, tím víc vyčerpávám i vlastně pufrační systém. Takže nemyslím si, to jsou samozřejmě ty teorie, že vlastně dochází vlastně spousta nemocí, vychází z nějakého překyselení organismu. Pro mě to asi není úplně problematika, ve který bych se cítil nějak jaksi kovanej nebo ne. Nechávám to trochu někomu jinému. Vycházím prostě z toho základu, že běžného člověka to jako úplně asi nepotká a že tu příčinu spousty onemocnění můžeme hledat primárně trošku někde jinde, třeba v tom, tam je to asi, nemyslím si, že jde o prorůstající střevo, ale o propustné střevo, to znamená o syndrom propustného střeva. Já slyším prorůstající, slyším poprvé, abych pravdu řekl. No, já to mám spíš takový, jako ve mně to spíš evokuje Crohnovu chorobu, kdy se tvoří ty píštěle a to asi nebude úplně ono. Takže, ježiš, budu se muset trošku v tomhle tom krotit, protože nejsme lékaři, takže do toho tak. No to nejsme, protože já tomu jsem říkám. Já si pamatuju, že jsem se syndromem děravého střeva v uvozovkách, leaky gut, setkal asi před 10-15 lety a když jsem se na to zeptal nějakého gastroenterologa, tak mě hnal svinským krokem, co to tady vykládám za píčoviny a kde jsem k tomu vůbec přišel, že to je něco, co je víceméně nemožný, že jaký propustný střevo a tak dále. To znamená, před těma 10-15 lety to bylo něco, na co reagovala spousta lékařů jako bík na červený hadr. A dneska se právě to propustné střevo bere jako jeden ze spouštěčů celé řady chronických onemocnění. A souvisí to především se střevním mikrobiomem, špatně následně vyživeným střevem, kdy povolují ty, jak tam jsou takový těsný spoje mezi těma, to je vlastně jedna vrstva buněk, že?
a mezi nimi jsou těsný spoje a vlastně v tom mezi, tím mezibuňčním prostorem nemá procházet nic, jestli to říkám správně, to všechno procházet přes buňku, ale v momentě, kdy mi ty spoje povolí, protože ten hlen, že vrstvička, pak už je ta podslizniční vrstva a tam v tom tenkém střevě pak jsou ty Peyerovy plaky, kde je ten imunitní systém, snad to říkám správně. A v ten moment, kdy mi tam prochází něco, co tam procházet nemá, nebo se mi tam množí takový ty gram negativní bakterie, který potom vytváří ty endotoxiny, ty LPS, ty lipopolysacharidy, které fungují potom prozánětlivě v organismu, tak samozřejmě tohleto je problém a dneska se právě spousta třeba chronických onemocnění, autoimunitních onemocnění spojuje se střevní dysbiózou a se vlastně s zvýšenou propustností střev. Takže ano, už je tu termín, který si myslím, že se zcela běžně bere, objevuje se, řeší se to, jakože ano, je to tady jako realita. Já si pamatuju, kdysi s tím přišel jeden z lékařů našich, pan doktor Jonáš, který říkal, že pšenice způsobuje děravé střevo. Všichni se mu za to vysmívali. Říkali, že to je nesmysl, ale ono se ukázalo, že lepek zvyšuje třeba hladinu zonulínu a zonulín vlastně povoluje ty pevné spoje a to střevo se stává propustnějším, že to dělá vlastně ten lepek. Takže na tu propustnost má vliv celá řada věcí. A vlastně je to, řekl bych, udržet to konzistentní, kompaktní střevo v dobrém stavu je i základ dobrýho zdraví. Už Hippokrates to říkal, že to zdraví sídlí ve střevech. Je to pravda. Jo. Po několika tisících letech bych řekl, že bychom měli smeknout a říct, ano, měl jste pravdu. V mnoha věcech pravdu. Jo, ano. Tak jo, půjdeme dál. Čtvrtá otázka. Mám v noci vlčí hlad. Dokud se nenajím, neusnu. A ne ovoce, ale něco hutného. Tím těsně přespaním a stejně mě hlad zbudí. Co s tím? Já bych se tady napřed zeptal tady u toho, že nevím, co s tím. Jo, tak pomáhá ti to hutný, tak si dej to hutný a spí. Jo. Víc tomu asi říct nedokážu, ale zajímalo by mě, jaká emoce to doprovází. Co se tam vlastně děje, co mi letí hlavou, na co myslím, co to vlastně spouští. Já jsem to zažil Nezažil jsem to moc často, ale u pár klientů jsem to zažil, u jednoho dokonce extrémně, že tam ho zkoušeli, on přes den jako tak nějak něco snět, ale v noci se to objevilo a tak zkoušeli různé věci, zamykat ledničku, zamykat ho v pokoji a tedy, co to udělá. A skončilo to fakt jako katastrofou, kdy on třeba popisal, jak řval v tom pokoji a mlátil do dveří, protože prostě potřeboval jíst. A měl jsem i jiný klient, ten zase potom vlastně až kolik toho snědl, zjišťoval podle obalu. A tedy, ale když jsme to řešili, tak u všech těch lidí tam byly nějaký úzkostný stavy. Mm-hmm. Jo, to znamená, potřebovali se sklidnit. Takže, ale nechci to generalizovat, že tam může být i něco jiného. Moje zkušenost je spíš taková, že opravdu tam bylo něco, co se odehrávalo nespracovaného v hlavě, kdy se objevily úzkostní stavy, nebyl tam kvalitní spánek a ten člověk se prostě potřeboval najíst, aby se sklidnil. Jo? To jídlo prostě uklidňuje. Jako rozhodně. To víme všichni, že jídlo uklidňuje, zvlášť určitý typy jídel. Nicméně jako z toho, co tady píše, tam ani není, tam není nic. Z čeho posoudit, jako jak vypadá jeho režim přes ten den, jestli jí hodně nebo jestli jí málo. Ano. To jako může tam být naprosto prozaická příčina, že prostě celý den fakt se drží, hlídá se a pak ho to v noci budí. A nebo chodí spát s tím, že šrotuje před spáním a promýšlí složitý věci a ten spánek není hluboký, místo růstáků jsem na vyšších hladinách stresových hormonů, tím pádem víc potřebovávám, budí mě to, mám hlad. Tam jako může být jako celá řada. Já jsem to jako bohužel teda pojal hned na začátku do toho extrému. Jasně. Jo, který ale jsem zažil párkrát, ale z toho, co tu já znám jako spoustu lidí, kteří mají vlčí hlad, když prostě nejí celý den. No. Jo, nebo jsou celý den na stavbě a přijdu domů a mají pocit, že by mohli sežrat půl ledničky. Jako tak prostě jasně, ale najedí se, ale spějí. Že jo? Tady je zvláštní, že to lidi budí v noci a potřebují se najíst. Tam se prostě něco děje, co jako tady z toho nepoznáme. No, jako tady hrozně málo údajů k tomu, co s tím říct, takže bohužel. Tak, dobrý den, chtěl bych se zeptat, jaký je rozdíl mezi cukrem a glukózo-fruktózovým sirupem. Cukr je jednak jedný glukóza-fruktóza.
glukózo-fruktózový sirup, už jenom z toho názvu glukózo-fruktózový, napovídá, že je tam převaha fruktózy a méně glukózy. A výrobci ho mají rádi, protože se s ním hezky pracuje, ta fruktóza má trošku vyšší sladivost, to znamená, mohou ho použít méně, nemusí se to krystalizovat, blablabla. Je tam prostě celá řada benefitů pro výrobce, nikoliv pro konzumenta. Protože my dneska víme, že ta fruktóza, a teď bych byl rád, aby to, co teď řeknu, bylo jako interpret a pochopeno správně, fruktóza v této formě, nikoli fruktóza ve formě ovoce, nám škodí. To znamená, způsobuje celou řadu zdravotních problémů, diabetes prvního typu, zvýšenou produkci kyseliny močové, diabetes druhého typu, inzulínovou rezistenci, diabetes druhého typu, omlouvám se, přeřekl jsem se, tloustneme z toho a tak dále. To znamená, tady dokonce bylo fruktóza, protože se zpracovává jinak, že jo, fruktóza se dostane do jater, musí se změnit na glukózu, až teprve pak se používá. Takže se doporučovala třeba pro diabetiky jako ideální sladidlo, protože tu glykemii neovlivňuje tolik právě díky tady té přeměně. No a pak se ukázalo, že naopak škodí ještě víc. Přestože se furt používá takhle, jako celá řada odborníků tlačí na to, aby se ta fruktóza, čistá fruktóza nebo glukózo-fruktózový sirup prostě dali jako na seznamy těch sladidel, který jako proto, nebo vůbec, jakože ta fruktóza není to zdravé sladidlo, tak jak se prezentuje doteďka. Ano, fruktóza v ovoci, krytá vlákninou, zároveň to ovoce obsahuje ještě celou řadu dalších živin, to znamená, té fruktózy, která je v tom ovoci, se nemusíme bát, protože už jenom z toho důvodu, že za prvé ta koncentrace je tam menší a za druhé je tam ta vláknina, která to zpracování nebo to vlastně vstřebávání té fruktózy zpomalí na rozdíl od těch sladkých nápojů a dalších věcí a ty játra krásně stihnou zpracovat. Jsem hrozně rád, že jsi to řekl, protože ta fruktóza byla strašný, nebo ne fruktóza, ale proto bylo ovoce jen domů i výživářem a strašně, že jo. Zatracovaný, dehonestovaný a proto, protože srovnávali přesně glukózo, fruktový sirup v těch nápojích a v těch umělých věcech. Všechny ty jupíčka a džusíčky pro děti jsou narvaný těma věcma. No jasně. A to ovoce si neslo vlastně, a strašně dlouho si ovoce neslo, jakoby. Furt si ten, ho, buď v klidu, furt si ho nese. To já to jako poslouchám do dneška, že vlastně s ovocem opatrně a můžeš si ho dát jenom dopoledne a odpoledne si ho nesmíš, no a večer už jako vůbec, jakože to je úplně špatně a tak dál. Já na druhou stranu, když jako někdo se potřebuje najsmáhlat před spaním, neznám nic lepšího než kus ovoce, protože ti nezatíží trávicí trakt, zpracuješ ho rychle, máš z toho příjemnější pocit, sklidní tě to a můžeš potom jít spát na rozdíl od toho sejra, když se tím naláduješ před spaním, kde sice žádný cukr není, ale trávit ho budeš podstatně díl než to jedno jabko. Tím se opět dostáváme k tomu, že prostě jíst zdroj ve svý nejlepší podstatě nebo ve svý nejobyčejnější formě, no. A ne takhle zpracovaný extrém. Tak. Takže furt se vlastně točíme v tom samém kruhu. No se to furt točí. No. To je přesně, já jsem dneska dělal rozhovor do Lidových novin a říkal jsem, hele, ono vlastně to na Slovensku teda. Kdyby to někdo chtěl hledat v Česku, tak to nenajde. Pochopit tu zdravou stravu nebo zdravý stravu je úplně jednoduchý. Že jo? To, pak si to uspůsobím podle sebe, ale ty principy jsou jednoduchý. Ale ten daleko větší kámen úrazu je to dodržet. Já s tebou souhlasím, ale vlastně jako mě dostávají lidi do toho stavu, že si uvědomí, že oni fakt jako neví. Nic? Ano. Ne, jako by to, ty řekneš, že to je jednoduchý, ale pro ně to jako fakt není jednoduchý. Já vím, ale když si s nima sedneš a vysvětlíš jim to, tak jsi schopný jim to fakt do té hlavy natlout za 3, za 4 hodiny. Oni nepotřebují vědět detaily. Oni potřebují vědět, tohle to patří do té kategorie těch potravin, které máme mít, tohle to občas, tohle to vůbec, takhle to zpracovat. A jsou cajk to, jestli tam mohou mít víc rejže nebo míň rejže, jestli budou potřebovat víc masitou nebo míň masitou, to už je to individuální, ale prostě je tam ten jeden základ. Ale stejně všichni ve finále troskotají na tom, že to nedokážou dodržet, protože je to furt vykoleje, furt je tam něco jiného a já se obávám, že to prostě pořád pramení z toho, že my se opravdu furt necháme řídit tím egem, těma cílema, těma hodnotama a tím vším a nerespektujeme ten základ, to znamená sebe.
To znamená to, co ten organismus opravdu potřebuje. Najíst se, hejbat se, vyspat se, mít nějaký potřeby a teda, a to, že pak se musím někde trošku omezit, to je všechno. Ale ve chvíli, si tady dám nějaký cíl, nebo to nikdy fungovat nebude. No. Ve chvíli, kdy nevykreju, takhle, ve chvíli, kdy tam nemám ten základ. Ono bez toho ega to taky nejde, že jo. Ale ve chvíli, kdy tam nemám ten základ, já mám tady nějaký potřeby, tohle to něco potřebuje a potřebuje to v nějakém množství, nemusím to teda sežrat všechno, dobře, omezím se, dám tomu nějakou oběť, tak pak můžu si říct a chci dosáhnout tohodle, tady to mám jako nějakou vizi, kterou chci, tak pak to funguje, ale v momentě, kdy si řekne, chci zhubnout 11 kilo, udělám pro to úplně všechno, co jde a nebudu žrát a tohle to a budu pít ty koktejly, tak je to v hajzlu v ten moment. Protože to je z nuly na 100 a to nebude fungovat. To člověk psychicky nezvládne. Tam já potřebuji mít všechny ty složky, aby mi ta motivace a to všechno vydrželo. To, ale ve chvíli, kdy sám sebe vyhodím, jenom protože tady potřebuji, jdu si koupit pytlíky. Teď už mi to dává smysl. Dobře, k tomu se budeme dostávat. No, máme dalšího sponzora, a ten už dlouhodobě si myslím, že... Jo. Tak poslední otázka. Já mám vůbec žádného sponzora, vlastně stejně nemáme, takže to je jedno. Mohli byste prosím někdy načnout otázku trvalé zpomalení metabolismu? Jestli je vůbec možné se do tohoto stavu dostat? Jestli je to nezvratné a pokud ne, tak jakými dalšími kroky ten metabolismus zase zrychlit? Protože většina lidí pořád říká, jestli je víc bílkovin, cvičte silově, spousta jsem zase nějakou dietou prošla, určitě se mnoha lidem nedaří mít dlouhodobé výsledky a zase spadnou do diety, tak aby třeba měli i povědomí o takovém riziku dlouhodobého, ne-li trvalého zpomalení metabolismu. No, já si myslím, že už velkou část odpovědi jsme řekli u otázky číslo 2 u toho NEATu. Jo, to znamená u toho výdeje energie nesportovníma aktivitama. To znamená tím běžným denním pohybem. Takže to nejvíc, co pro to zpomalení můžu udělat, je, že si sednu na prdel, omezím si jídlo a budu sedět hezky při pokojové teplotě, pracovat na tom počítači, lehce mírně pod stresem, hlavně se nebudu hýbat, pak se někam přesunu. Tak to je ta základní cesta k tomu, jak ten metabolismus nádherně zpomalit, ať už se týká produkce tepla, tepovky, krevního tlaku a tak dále. To všechno jsou takové ty věci, které jsou hormonální produkce, činnosti štítní žlázy. To je v podstatě popsané. Byla pár studií z takové ty idiotské soutěži, z té reality show, to The Biggest Loser, kdy se vlastně řešilo, co s těma účastníkama, protože skoro všichni to přibrali všechno zpátky, že? Tak co se tam děje, no tak tam samozřejmě došlo i k nějakému poklesu metabolismu, snížení vlastně těch bazálních funkcí, což trvalo i po té, co ten člověk zase zpátky přibral. Mm-hmm. Plus tam došlo k nějaký i dysregulaci pocitu sytosti, pocitu hladu, jestli si to správně vybavu, což taky trvalo i po tom, co ten člověk přibral. Což může spousta lidí, která drží takový ty různý předsoutěžní brutální diety a to, že v podstatě soutěž skončila, už se mohl najíst a stejně ten pocit sytosti se nedostavoval a potřeboval jsem furt jíst, přestože už to bylo všecko v pohodě, stejně ten hlad tam pořád byl. Takže já si myslím, že otázku zrychlování metabolismu, a asi bych to jako nešponoval úplně na maximum, protože to taky není úplně ideální mít ten metabolismus rozjetý na plný pecky, ale tak, aby fungoval optimálně, to, co tam je prostě napsané a to, co bylo řečené, prostě hýbat se, dostatečně jíst, na druhou stranu nemusím se přežírat, k tomu běžnému pohybu si přidat i ten sportovní pohyb, mít tam i jídlo, který vyžaduje určité množství energie na svoje strávy. To znamená, není to jenom ta bílkovina, která má možná největší postprandiální odezvu, ale je to i o tom balastu, že, který tam potřebuji přijat. To znamená, ta vláknina, ovoce, zelenina a to všechno, to, co všechno mi vlastně zhoršuje trošku stravitelnost, vytváří mi to pocit sytosti, zároveň spotřebovává větší množství energie na svoje zpracování a tak dále. Já si myslím, že těch strategií na to, jak ten metabolismus rozfungovat, je mnoho, ale taky si ho můžu zpomalit tím, že podlehnu módním reklamám, třeba, že nemusím už jíst a můžu jenom to jídlo pít a podobné věci. Takže pak samozřejmě a pracovat s těma chytrýma hodinkama a celý den jako bejt v tom k té kanceláři a pak si nastavit ty tepovky a stejně výsledek nebude. Že? Já s tebou ve svým podstatě souhlasím. Ale slyším tam, ale je tam nějaká výhrada, pojď do mě. Nepůjdu do tebe, protože ty sám se s tím setkáváš a já taky, že občas fakt jsou, tohle, to, co jsi říkal, bych podepsal pod
většinu ještě relativně ne tak extrémně zničených lidí. Ale sami jsme narazili na lidi, jak já, tak určitě ty, když tohle všechno začneš dělat, tak ono to stejně nefunguje. Že ty lidi jsou metabolicky tak zničený, jsou že tak když nepružný. Tak nepružný, že fakt jakoby, až ti to přichází zoufalství, oni se začnou více hýbat, začnou více jít. A tam je otázka, proč to ve svým podstatě tak, jestli to je skutečně ta metabolická, jako to metabolické zpomalení, anebo nějaká dysfunkce, která se tam v podstatě může objevit ve spalování glukózy versus mastné kyseliny. A to my nevíme, a to je takový to další velký téma, jak to vlastně je, protože ano, spousta lidí funguje v tomhletom režimu, snaží se, hejbou se, opravdu jim věřím to, že i stravují se, jak mají. Samozřejmě někdo řekne, hele, tak jsou třeba ve stresu nebo nespí. Ale i to se tam objeví, stejně to nejde. A ve většině případů jsou to lidi, kteří si zabsolvovali už celou řadu různých jaksi idiotských diet, že jo, a brutálních. A prostě ano, ten organismus, společný jmenovatel. Tak vycvičili na to, aby zvládal jakoukoliv nepřízeň, kterou jim v rámci toho jídla zase vytvořili. Většina těch lidí, kteří tohle jsem potkala mají, tak byli pod 1000 kilokaloriem jakoby na den příjem. Což už je velký extrém teda, samozřejmě pod tím bazálem. A když na druhou stranu jsem třeba teď zažil situaci jako se sportovky níž v rámci takového estetického sportu, kdy ten příjem byl velmi malej, jako opravdu velmi malej. A nejenom zvýšila jídlo, ale ta váha udělala. To byl takový fofr, jak to začalo letět dolů. Takže je to u každého člověka, je to trošku jinak. No. Ale je faktem to, že tohle byl jako naprosto mladý organismus, ještě nezdevastovaný, že tohle to tam bylo v podstatě jenom chvilkový. Jako mockrát jsem se setkal s tím, že najednou se to rozfungovalo a šlo to dolů. A mockrát jsem se setkal i s tím, že jsme vymýšleli psí kusy a možná to neumíme, no. Třeba někdo by řekl, že to musíme dělat trošku jinak, určitě, že ještě brutálnější. Určitě se najde taky, který řekne, že to neumíme, ale myslím, že nám prošlo rukama tolik lidí a zkoušeli jsme tolik věcí a bohužel některé specifika nebo problémy nějaký hlubší, které jste mohli nastat, to už my nezjistíme. To nějakým vyšetřením jedině. Ale teď je otázka, jestli tím vůbec někdo zabývá, ono je možná jednodušší říct, no hele, tak dáme injekce, co máme dneska, máme nahubnutí. Věci, což mě strašně baví, jaký to byl jako obrovský boom a teď FDA žádá vlastně u těchto těch věcí o přezkum, že se objevuje ztráta vlasů, výrazný žaludeční nevolnosti, myšlenky na sebevraždu a tak dále. Takže on to asi taková hitparáda, jak to vypadalo na začátku, že si tady koupím injekcičky, napíchám si něco, poletí to samo dolů, mě to asi tak jako nebude, no, taky úplně růžový. Ale ono není nic jenom černý nebo bílý, to je jako... Vždycky je to něco ale... za něco, vždycky. To mě baví na té naší společnosti úžasný, že tím, jak jsme jako tak strašně bohatý a máme všechno, tak to máme vlastně strašně těžký. Protože se musíme furt rozhodovat. Furt je to něco za něco. Jo? Nikdy to není jenom, že to je prostě růžový. Když jsi nic neměl, tak bylo jasně daný tohle. Jinudy to nejde. A teď se můžeš rozhodnout. Doprava, doleva, rovně. Jako těch cest je prostě spousta. A ne vždycky to vede k tomu dobrýmu. Ono se ukazuje, že možná to míň je pořád víc a platilo to vždycky. A platí, já souhlasím, no, prostě. Nicméně já furt na tuhle poslední otázkou, jako... Ale je to... Já mám pocit, že to totiž jako upřímně nejčastější problém, na který já v poslední době narážím. Já na to narážím hodně taky. Já samozřejmě, je to ještě podpořený i frustrací těch lidí z toho, že se snaží a teď prostě tam samozřejmě si nastavili ty cíle, ty výsledky, teď s tím se jí to nedaří, to bývá se frustrace, stres, demotivace, a takže je to jako hodně složitý, jo, že pořád je to o tom, že u těchto těch lidí fakt je tam potřeba daleko větší intervence, možná více odborníků do toho, aby se s tím člověkem popracovalo, nechal se tomu v podstatě čas. Navíc ty lidi už chtějí mít ten výsledek, že už jsou zoufalí, že už chtějí aspoň nějaký to světlo na tom konci tunelu vidět. A ono tam furt není. Teď si tam řekl strašně zásadní, u těch lidí ten čas. Ano. Oni musí mít ochotu tomu dát ten čas, ty nápravy, protože bez toho to nebude fungovat okamžitě. Ne, to je, jenže víš co, to je bohužel je to složitý, protože ti dneska všichni
jako se, jenom se podívej na ty idiotské reklamy, které se objevují, a tahle dieta 16 kilo za 3 týdny a tohle tamto a Máňa zhubla a příběhy tady Josefa, že jo, takovýhle panděro a po měsíci šlank, že jo, chlapík, jo, u nás. To, jako, a to je prostě, těm lidem akorát vytváříš nějakou falešnou iluzi, kdy oni potom zažívají ty pocity selhání, frustrace, protože ty vole, když všichni to dosáhli, psali to, viděli to, že jo. Já toho nejsem schopen, tak jsem asi divnej a blbej a špatný a nevím, co všechno. Ono to tak je, protože tyhle reklamy, o kterých ty mluvíš, jsou příčinou tohodle. Ano, přesně tak. Protože člověk, který celý život žije v filozofkách normálně, jí nějak, abych neřekl, no dobře, prostě je třeba jako prase, to je jedno. Přesně, já neumím to říct asi slušně teďko. Ano. Narazí na takovouhle posranou dietu. Ano. Kde je necelý 1000 kilokalorií, tak je jasný a řekl bych, že 9 z 10 případů to zafunguje fantasticky a ty lidi vždycky schodí neskutečnou wow. A já chápu, že to pro ně jako wow. Jenom, že z toho jsou všechny ty posrané efekty. Ano. A všechny tyhle ten problém, který se tady dostaneme, jsou z těch lidí, kteří to zkusí jednou, pak samozřejmě naberou všechno zpátky, ne-li více, tak to zkusí po druhý. Ono už to nefunguje. Ano. A po třetí už vůbec ne. A po třetí ne. A už jsou tak, že ať udělají cokoliv, tak jim trvá strašně toho času tohle vůbec nahodit zpátky. A to mám pocit, že se lidi neuvědomují, že ono vždycky poprvé to funguje skvěle ty věci. Mm-hmm. Je to úplně nový, to dělalo, to není, to víš sám, taky jsi jako závodil, jsi poprvé šel na závody. To byla pecka. Tak si něco ubral a řekl, ty, to funguje jako takhle. Ano, a pak už ne. A je to čím dál tím těžší a když nepřijmeš všechny ty aspekty, tak to tam není. Ale já ještě bohužel se tady ještě setkám u toho s tím, že tyhle ty lidi potom chodí, že jo, za těma odborníkama, u kterých třeba byli poprvé, nebo vyberou si někoho jiného a ještě dostanou pojeb, buď že nedodržujou, nebo že lžou. A já vím, že ty lidi to dodržujou, protože tyhle lidi už jsou zoufalí, oni jako fakt dodržujou všechno doslova a do písmene. A ještě potom tam přijde a předložte jídelníček a teď dostává pojeb za každý sousto a všechno navíc, co snědli, jak kdyby na tom záleželo a přitom jsou to jako absolutní nesmysly a nepochopení celý té problematiky toho, jak ten organismus prostě funguje. To, že někomu nalajnu nějakou dietu a budu bazírovat na tom, jestli si ukous o jednu mrkev víc a nebo neukous, to mi přijde už jako úplně postavený na hlavu a takový to drábovský tady tohle si udělal dobře. A jo, a vy jste zhubnul 4 kila, to je pecka. Hovno, já mám tomu člověku přece hodnotit to, jakým způsobem k tomu přistupuje, jaký má proces. To je to, co, ale víš co, to jsme se dostali někam, a teď jsem se nasral, teda jako doopravdy jsem se nasral. Teď je vidět, že jsem jako fakt choler, že jsem některý věci dotýkají. To je celý ten idiotský školní systém. Je Pepičku, ty jsi napsal úkol, tady máš jedničku. Mě nezajímá, jak jsi k tomu dospěl. Máš to dobře, tady máš jedničku. Jo, a třeba někdo to neudělá tak dokonale, ale použije krásný postup, ale dostane za to blbou známku. Ty vole, tak jako co to v tobě vychová? Jsme tady u toho hubnutí. Chci ty kila, že jo? Nezajímá mě ten postup. Jako, já potřebuji ty děti, z čeho jsou ty spíš, kila, že jo? Tak, to už je tak, druhá tak. Já potřebuji hodnotit za to, jak k tomu přistupuji, jaký to mám vztah, jak to dělám, že jo? A ne to, jestli teda mám dole 10 kilo, nebo 8, nebo 5, nebo 50. To je přece, to není podstatný úplně. Ne, jsme se u toho jako zdrželi, ale mě tahle ta poslední otázka ve mně jako rezonuje takovou dobu a řeším ji tak často, že super říkám, na to je jedno celý video, jednou tomu snad pověnovat, protože hele, tohle a cesta k tomuhle je přesně ne hubnout, ale nejdřív uzdravit se. Já si pamatuju, když jsme začali zjistit to, co jíte, což už je hodně dlouho. Mí dceři teď bude 19 a byl jí rok, když jsme to začali točit. A my jsme tam tehda řekli tu nejkacířštější myšlenku v té době, kterou jsme mohli říct, a to je, že ty tlustý jsou mnohdy podvyživený. Všichni se na nás sesypali, že to přece není možné. A tady teď se rekrutuje stále větší a větší skupina lidí, který vlastně drží ty diety, což je nejím pak jim, nejím pak jim. A výsledek je toho, že ta váha prostě furt narůstá nahoru, protože prostě naskákali na těch 1000 kalorií, 1200 kilokalorií, když to nejde 800 kilokalorií a tak dále. A už mají i ten náhled na sebe, na jídlo, na všechno úplně rozdrbaný a jsou opravdu zoufalí. Já už jsem dokonce zažil i situace, a já už jsem to tady možná říkal, byli to lékaři dvakrát, kteří si přišli zaplatit ten pocit, že opravdu už nemohou zhubnout.
aby se v tom jako ujistili, že už to jako doopravdy nejde. Taky zajímavý. Mm-hmm. Jo. To je hezký konec. OK, ale teď mám asi pro dnešek. Třeba se k tomu ještě někdy vrátíme, protože já myslím, že tohle je kapitola sama o sobě, ta otázka. A když budeš mít chuť nebo nějak, ale myslím, že tohle je problematika, my tady řešíme strašně moc otázek, ale tohle trápí nejvíc lidí teď. Ano. Že, a bohužel na to není jednoduchá odpověď, je to strašně složitý a časově náročný, ale... Ano. A je to o vytrvalosti, o trpělivosti, jo. A prostě o tom nemít ty přehnané očekávání, nám teďka ve škole říká, že to je takový jít za tou polárkou. Jo, prostě mít tu vizi, tady tudy jdu, vím, že tu cestu mám takovou, takhle jsem si ji vybral a na té cestě potřebuji dělat tohle, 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 že tam mám nějaký ty dílčí výsledky, které mě motivují k tomu, jako ano, je to správně, že jsem se rozhodl za polárkou, protože je mi stále lépe. To, že tam třeba nikdy nedojdu úplně k ní, to už je věc druhá, že protože třeba zjistím, že mi to takhle jako vyhovuje a jsem šťastný, spokojený, zdravý, i když nejsem úplně vole fitness, tak jak to je v těch časopisech, jo. Ale že ten můj život je možná o trošku něčem jiným, že na té cestě plásnu jsem potkal tolik zajímavých lidí a věcí, které jdeme společně, ale je nám dobře už jenom takhle. Je to tak. To bylo, ty vole. Na konci jsem to přenes. OK, já myslím, že pro dnešek stačí. Nakonec to bylo se rozčílili delší. Dneska, koleli jsme, začínáme, koleli jsme, končíme. Celou dobu jsem k tomu neměl co říct a na konci se ty vole tady to rozeberu. Takže za nás dneska všechno. My se uvidíme zase příště, kdyby vám nebylo něco jasný, nebo jste měli podobné nějaké otázky, pište do komentářů. A my se uvidíme zase za nedlouho. Mějte se fajn. Já musím ještě něco říct. Musím. Mě ještě v rámci tady tohohle, toho posledního, strašně fascinuje tak, jako musíte s tou obezitou bojovat. Musíte bojovat, co já říkám všem, co je výsledkem každého boje. Skáza, smrt, hnusné věci, nevyhrává nikdo a říkám, nad svým organismem nikdy nevyhrajete. S vlastním tělem nesmíte bojovat. Nejde to. Je to prostě jenom, když to přenesu do toho, o zapojení sympatiku. Se boj o ničem jiným není. Já potřebuji spíš ten organismus uklidnit a trošku ho stimulovat a dostávat to do úplně jiný role, než toho jako bojuj, vole, bojuj. Já musím metabolismus je trochu jako partnerství, víš? Ano, no samozřejmě. Jako, že to prostě... je můj parťák, že jo? To je jako, pokud to nepřijmu, že to je parťák, který mi signalizuje třeba nemocí a ničím, jako hele, vole, jako fakt to přeháníš, už přibrzdi, hoď se do klidu a do pohody a nech mě pracovat, abych se s tím srovnal. Musíte s tím bojovat. Jste nemocný, musíte bojovat. Hovno, přijmi to a nech ten organismus pracovat, věř mu a udělej všechny podmínky pro to, aby se z toho dostal. Ale tím, že zapnu boj a zapnu a zaktivizuju sympatikus, tak jediný, co udělám, vypnu imunitní systém naprosto dokonale. Čím víc bojuju a čím víc jsem z toho ve smyku, tím je to samozřejmě horší. Ta nemoc má krásný výraz v tomhle případě. Nemám nad sebou moc. Nemoc. To nejde. To nejde vybojovat. Prostě ano, potřebuji s tím pracovat, ale ne s tím bojovat. Souhlasím. Super konec. A teď dostaneme za tohle. Teď přijde spousta hejtu. Možná. Ale prd. To už mi řekl lepší. A stojím si za tím. Mějte se. Taky. Ahoj.